Češtěnec. Neboj se toho. Neber mu to jenom se špičku, komplet ne. Komplet. Já chci taky. To má jako sandwich. Točíš to jo. Sandwich. Píš, vole, ty to točí. A my to tam namotám, udělám. Točí to jo, Kubo. Ty jo, točí. Namotáme. Ty máš šance, ty vole. Sráči. A ti dám, ještě.